Tak, dojmy jsou, že se bude určitě hodně trénovat. A řekl bych, že zatím se tam tady dělá dobrá parta. Jo, kluci mě přijali zatím dobře. Některý kluky už znám z dřívějších působení v jiných týmech, takže zatím určitě jenom dobrý dojmy. Tak vlastně, když bych vzal ten Kolín, tak je to samozřejmě menší klub, jo, samozřejmě. Takže tady to zázemí a tak je samozřejmě na nějaký lepší úrovni, i když v tom Kolíně musím říct, že se taky starali suprově. No a tak ten Hradec, to je zase taky jako velký klub a řekl bych, že to je takový srovnatelný ty podmínky, jo, takže tak já nemůžu se na nic stěžovat. Tak já mám vždycky ambice vyhrávat každý zápas, jo, takže a myslím si, že i tady ten klub má jenom ty nejvyšší cíle, takže i proto vlastně jsem sem přišel. Tak už mám taky nějaký věk a nějaké zkušenosti, takže doufám, že bych měl patřit prostě těm lídrům toho týmu a popřípadě třeba ukázat i nějakou tu cestu, jak se třeba pracuje, nebo vlastně jít prostě tím příkladem i těm ostatním hráčům. Určitě víc mi chyběl než ta suchá příprava. No. Myslím si, že každý se těší už na ten let a hlavně na září, až budeme mít tu největší dřinu, tu přípravu za sebou. Jo, samozřejmě to, myslím si, že to sledoval každý a i baráž, kolikrát se ta baráž sleduje, je vlastně mi přijde víc než to extraligový playoff. Jo, každý zvědavý, jak to dopadne, jestli bude nový tým nebo ne, takže určitě jsem to sledoval a ta atmosféra byla super. No. Doufám, že budou chodit na zimách v co největším počtu nás podporovat a bude se jim líbit náš hokej.